Ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa. Dneska jsme na Špilberku a budeme natáčet video o Špilberku. Tady je moje rodina. Čau, to je děcka. Můj svigra. Vaši maminka. A my půjdeme. No a my budeme tady natáčet dnešní video s kofolou. Kofola. Uč mi to. Kofola. Jeďte. Teď si to přenohám. Ne, tak Kláro, budeš můj kameraman. Takže lidi, právě teď napiju. Takové dálky mi neto. Počkej, to můžu otočit. Ne! Ne. Aha, dobře. Já si myslím, že všechny jako zajímá, jak piješ pití. Moc dobrá Coca-Cola. No tak něco řekni třeba. No a půjdeme na zmrzlinu. Jakou si myslíte? Pište do komentářů, jakou si máme dát zmrzku. Pište do komentářů, jakou si máme dát zmrzku, nebo jakou si myslíte, že si dáme zmrzku. Já bych si dala asi melounovou. Ne, neříkej jim to! Pardon, já jsem to neřekla, jakože. Tady. Táta, já jsem tady. Jo, tak už to zazvem. Naschledanou. Naschledanou. A tohle byla moje ségra, polorodá. Cože? Jaká? Co jsi řekl? Co? Jaká? Polorodá. To já. Protože teď jsme tady a právě teď musíme chodit. Víte? Parkour! Tak já tě natočím ze zadu. Chvilku zase, už to je zvětší. Co nezbyl se, jak budu dělat? Jo.